jinak tady za mnou už vidíte významného hosta Martina Solničku, který stojí za projektem Moře financí. Kdo z vás má problémy se svými osobními financemi, má pocit, že toho příliš mnoho utrácí a neví, kde se mu ztrácí peníze, tak podobné projekty jistě velmi dobře zná a velmi dobře je zná jistě každý, který pomocí těchto webových aplikací spoří peníze, analyzuje své příjmy, výdaje a hlídá své cash flow. Takže už nebudu dále zdržovat a předám slovo tady milému hostu a vám předám prezenční listiny. Moc děkuji za úvod. Dobrý den. Je to slyšet? Po tomto úvodu už nevím, jestli mám něco říkat. Jestli to zvládnu taky dobře. Moc děkuji za pozvání. Moc děkuji za představení. Byl jsem trochu varovaný tou učebnou, musím říct teda, že je opravdu zvláštní. Kdybych se točil víc na jednostranou kruhou, tak jste nějak mě válněte nebo něco hoďte, nebo nějak ukažte, že jsem třeba tam vlády, já to musím otočit. Já jsem přemýšlel, jak začít tu prezentaci, protože říká se o Američanech, že začíná prezentovat, že začal nějakým vtipem. A to jsem nechtěl riskovat, to jsem připravil. A říká se, že začíná nějaký Čech, že začíná většinou nějakou obluvou nebo výmluvou. Že ho volí pozor dneska a že byl plný vlak, nacpaná dálnice, že bylo hodně práce, že jsem si připravil samozřejmě nic. Tak to taky nemám připravený, když se tím dalo do rukávu obluvu. A tak jsem si řekl, že když to celý bude točit trošku kolem peněz a kolem financí, tak tam mám připravený takový citáty nebo určení o financích, které vám budu postupně promítat. Kromě nich budou i normální slidy. Tak, ten první je, že vysoká životní úroveň spočívá v tom, že vydáváme peníze, které ještě nemáme za věci, které nepotřebujeme, abychom informovali lidi, které neznáme. A ono, když se na tím zamyslíte, tak je to docela pravdivý. Spousta lidí si půjčuje na spousty věcí, které vlastně vůbec nepotřebují. A kupuje se jenom proto, aby dojedeme někoho, koho třeba nemáme. Na sousedy, na lidi pokud je tak. Zdá se vám, že to tak je nebo ne? Nebo je to úplná hlubost? Je to tak? Myslím si taky. Dneška dobrá zpráva pro vás, na začátek je, že si myslím, že si všichni něco odnesete. Mám žádný Jarko, ale doufám, že si odnesete něco z těch přednášky. A když to bude dobrý, tak tím líp, si odnesete něco, co vás bude zajímat. A když to bude úplně špatný, tak si odnesete to, jak to nedělat, což je dobrý. A to dokonce často si myslím, že tý praxe, kterou jsem třeba dělal, je někdy víc, než vědět, jak se to má dělat, vědět, co si třeba dělat nemám. Takže myslím si, že to pro vás bude, že to nebude ztracený čas asi to nejhorší, co ztracím peníze, když bude rozdílný, to ztracený čas. A nevím, jak postavit, jestli to z vás už volat, ale někdo z vás si dobrovolně. Můžete dát docela hrát, kdo tady dobrovolně? Čtvrtek státním svátkem, vždycky odpoledne. Já tady mám k tým slavím ještě svoje nějaký takový šmíránky, takže já se budu různě koukat, jak to bylo. Jo, mám tady napsáno, že mluvím rychle. Jsme stáli, že to je víc mikrofonu. Tak děkuji, přesně takhle mě udělal, když to budeme rozumět nebo slyšet. Tak když něco řeknu hrozně rychle, nebude to rozumět, tak taky mávejte, nebo když to nebylo lidi, tak to naštve. Proč jsem tady, proč jsem přišel? Ten první důvod jasný, protože s ním ho požádám, pozval mě Pavla Kovářová, pak jsem pomlkal tato Sladkou Suchou a finálně uvítal Michal Červíča. Když jsem poznal tady lidi od vás, všichni jsou aspoň po mailu nebo osobně sympatický. A s tím souvisí ten důvod, že mě vás požádá a můžu a dokážu vyhovět, tak to jsem rád udělám, že jsem rád to přijal. Protože to je osobní výzva, to taky, jo, protože že bych každý den se takhle stoupil někam před 100 lidí ještě na dvě strany oddělených a nějak se zkusil hodinu nebo hodinu o tom mluvit, to taky denně není, takže to i pro mě, pro vás čekám svůj gost. Je to výzva teda a myslím si, že lidi z praxe mají být ve školách. Sám jsem to zažil hodněkrát a myslím si, že je to často jedna hodina někoho z praxe víc než stránek nějaký učebnice.
nemusí být například dneska, jo, ale myslím si, že obecně to platí. Viděl jsem mimochodem, pouštěl jsem si některé přednášky, co tady byl předtím, já jsem teda zamlíkl ten krásný prostor, to je tedy jedna věc, a viděl jsem lidi, co tady byli, některý z nich znám, a proto si myslím, že je velice zajímavý s nima, viděl jsem tady Tomáša Hegzera s Víkou, nebo vlastně, ví to, že to opakovat, že jste to někdo, kdo už tam třeba loňský semestr, takže jste viděli Michala Jiváce z Bukfanu, Tomáše Čupra ze Sevovatu, víte spoustu věcí, jak to dělat dobře, jak to viděl, i od nich. To si myslím, že já jsem se nakoukal na ty přednášky a vím, že tam říkali spoustu věcí, které třeba oni sami dělali špatně, dělali by jinak a i z reflexí toho, co já dělám špatně, tak vidím, že to opravdu je, že tam to zase co nejvíc, co jde těch věcí, co vám někdo říká. Tak teď o čem to celý bude, jo? Určitě bych chtěl, na konci nemám to úplně připravené na hodinu a půl, když se budete na něco ptát, dokonce jsem slyšel, že máte mít připravené otázky, to je to za úplně, jo? Je to pravda? Má každý otázku? Takže nám se začítajte, mám dobře dokonce se otázku. Není to nic, co by muselo být na konci, jo? Ptejte se prosím vás kdykoliv v průběhu, když vás něco napadne, nebo si budete myslet, že je to blbost, nebo se to chcete ptát, tak do toho skákejte a co určitě. Tak řeknu jenom úplně stručně, kdo jsem a co dělám. Jak vznikl ten projekt Moře financí, proč zrovna Moře financí. Pak to klasický, jak jsem změnil, čeho se třeba vyvarovat nebo co dělat víc. To bude na průběhu, co dělat za chlopu. A pak něco málo o Moře financí, nebo je to hodina, jak vás samozřejmě na těch interbén a všichni se odcházeli z registrací Moře financí. Tak tohle je, kdo jsem. Studoval jsem v Praze, nejsem Pražák, nevím, jak jste z Pražák, ale mají jste často spousta vtipů do Praha. Nebudu žádný říkat, jeden dobrý znám, ale nejsem z Prahy, jo, tak to začátku. Studoval jsem tam a žiju tam, ale nemůžu říct, že dnes tak ne, líbí se mi. Studoval jsem v Rotterdamu, to byl ještě jeden takový paralelní program s tím pražským, a v Kodani, a to byla taková spíš 20 let, ale tím univerzita. Proč to píšu je, že bych nechtěl, když všude jsem byl, že jsem nechtěl jen snad, to ne. Ale chci vám spíš říct, jestli můžete, nebo vůbec, byl vás někdo na nějakém zahraničním semestru zahranič? Ne? Jeden, dva, tři, pět, třeba pár. A je to tady běžný, nebo ne? Máte šanci vyjet? Proto? A nechcete? Nebo je proto ještě? Já nevím, jak taky jsem chtěl, že to je od prváku do páťáku, že tady je rozpor velký, takže někdo, že ne. Já jsem tam dřív vás. Chcete, někdo z vás plánuje odvědět na semestr, co je zahraničí? Jo. Jeden. Dva. Je to málo. Tak tady, kdo z vás byl, nebo ne, ne, jsem se ptal, kdo se chystá, že jo? Chystá se někdo z vás do zahraničí? Na semestr, co? Na prázdnu. No, tak co bych chtěl říct je, že bych to doporučil každému, aby někam jel, studijně, finále pracovně, nebo i na tu, ta letní univerzita byla spíš taková sranda, ale je to zajímavý. A proč si to myslím je, že vidíte potom spoustu jiných, nejenom lidí, ale hlavně názorů, přístupů, stylu výuky. Myslím, co vám hodně líbilo, byste říkal, že tady ten bod expertů je celý složený, jenom studenáš jako dít, co se. To není úplně běžný, aspoň teda vaše, třeba v tomhle tom si myslím, že mám hodně celáně. Tam tolik lidí z praxe, aspoň do té dobu, když jsem si tím, co tím rokem pryč, nebylo. A třeba v tom Rotterdamu bylo strašně běžný, tam byly předměty, které byly jenom z jedna z praxe. A znovu říkám, podle mě to je mnohem důležitější a podstatnější pro tu výuku, nebo spíš pro to, co si z toho odnesete, už to tomu pít, jo, jestli tam není, do života, než některý ty, třeba si, ne všechny, ale některý. Tady k tomu studiu jsem ještě pracoval taky někde. Pracoval jsem během školy, vlastně nějaký lesky, a pak jsem nastoupil do poradenství po škole a tam jsem dělal asi 3 roky. Jedin, či tuším, že v Brně taky, že jo, mají pobočku. Nevím, jestli poradenství, ale obě určitě. Myslím si, že jo, budete vidět.
A proč to píšu taky zase, abych ukazoval, kde jsem pracoval, a spíš, že to je z mýho pohledu zajímavá zkušenost. Já jsem trochu bojoval s tím, že duše osobně, obecně, ještě ta fakulta, kterou jsem dělal pod mikrofonářskou, není úplně jako specificky moc zaměřená na nějakou oblast. A takže já jsem pak odcházel a říkal jsem si, co vlastně chci dělat, nebo co bych tak měl dělat. Ono se nevěděl. A to pro mě si dobrý v tom, že vám to ukáže spoustu takových zkratce, vám to dá spoustu zkušeností ve smyslu, že děláte pro různé firmy v různých oblastech, které řeší různé problémy. A děláte na tom zajímavé, které jsou nějak zkušený, a my jsme řešili, takže to je takový, nechci říkat, že každý doporučuji poradit, jako jsem doporučil zahraničí, ale asi máte blíž k nějakým tady možným systémům, technologiím a tím, který znal, to jsem pochopil. Takže možná jste víc vyprofilovaní do toho směru. Proč ne? Pokud nevíte, tak ty firmy dělají spoustu studentských akcí, spoustu okolik. Já jsem to definoval vyschlo přes nějakou soutěž. Takže doporučuji se to zase různě rozvíjet. Tak. A potom jsem šel z toho KPMG a založil jsem firmu, která se jmenuje Fresh Garden, což je vlastně jenom firma, která provozuje ten portál o financí. A teď to je moje další otázka, já se budu tady. Láká někoho z vás dělat něco svého vlastního, než být zaměstnaný v firmě? Jo? To skoro stejně, jak počet, jako co chce tady udělat. A tady u vás láká vás někoho, když se už teď uměli něco v hlavě, už děláte. Tajný nebo řekneme to, co to je? Nebo ten tu? Tak jo. A jde to na tím? Schodnou si ty samý dva, co chtěl zahraničí, tak... Takže nikdo jiný ho to moc nezajímá nějaká... Těžko jo, protože část těch věcí, co budu říkat, se týká toho, kdyby mě zajímalo svoji nějakou firmu dělat. Není to nutný, jo, vůbec. Co chci říct je, že podnikat se dá začít úplně kdykoliv při škole, anebo třeba v době, kdy mám, nevím, 50 let, nemyslím si, že tam je nějaký, nejsi to prostě správný čas, kdy začít podnikat, což zní jako trochu negativně, ale ta obrovská, když to otočíme, tak se dá říct, že začít se dá podnikat kdykoliv. To si myslím, že je důležitý, jo. Že spousta lidí, když začne při škole, tak většinou nemá, nebo z pravidla nemá nějakou velkou sumu peněz, nemá nějaký strašně velký zkušenosti a nemá velký počet kontaktů. A to si mimochodem myslím, že pro podnikání je obrovský důležitý věci, kromě toho, co dělá samozřejmě. Jsou zkušenosti, kontakty a ve finále peníze. Ale není to nutnost, jo. Takže neexistuje, myslím, správný čas, kdyby se měl začít. To, že nemáte v tuto chvíli autonavim, třeba spoustu peněz, zkušenosti, kontaktů, je zase znamená, že nemáte manželku, děti, hypotéky a tak. A to zase takový to břemeno, který můžete mít, až vám bude 40, 50 a tak. Takže nebo břemeno je dobrý slovo, ale pro to podnikání to třeba není co, že pak už se neohlížíte jenom na sebe, jestli můžete něco dělat, protože si budete to dovolenou, ale říkáte si tak, že mám doma třeba dvě nebo tři hladující děti a nájem musím zaplatit a manželku a mateřství. A ty spolíte na to, že já to nemám, jo, to jsem řekl, že takže pak je to rozhodování samozřejmě mnohem těžší. Tak teď se posunu už k tomu řekněnoucí trošku. Jak to vzniklo? Znáte někdo portál mint.com? Ne? Jo, je to tam. A tady? Tak to zatím úplně nejvíce, když si někam ke dní potázek. To je portál, který je americký a je to asi největší, takový nejznámější portál na právě zprávu osobních financí. Může tak, že si tam uděláte profil, založíte účet, natáháte si tam, napojíte se s těmi bankama, ten profil, tam se natáhujete vaše data, což může znít zvláštně, ale to je bezpečné. A ono vám to potom říká, kde co utrácíte moc, kde můžete šetřit, kde můžete líp hospodařit, kde můžete víc vydělat. A spravuje to vaše peníze tak, jak většina lidí o tom, když si třeba myslí, že jo, tak to moc přehled nemá. A mě z toho hrozně líbilo a říkal jsem si, ty, tak ty, kdyby něco takového bylo u nás, tak jsem se podíval, jestli něco takového není u nás.
ono bylo samozřejmě, že vždycky, že to už je. Akorát, že ty, co byly u nás, tak, tak se mi zdály, že nejsou moc moc dobrý prostě. Dneska mi řekli, že se mi nelíbily a já jako, jste třeba asi ID orientovaný, já jsem absolutní člověk, který mě naprogramoval nikdy ani čárku, nemůžu programovat, nic jsem to nedělal. A tak jsem si říkal, z toho jsem viděl, že se mi to prostě nelíbí, že musí to dělat líp určitě. A jsem nic. No a tak jsem to nějakou dobu řešil během právě práce, ve smyslu po večerech a víkendech, a já jsem si říkal, jestli to nejde dělat líp s těma lidma, co provozovali, mohu konovat byl asi při tou dobou, tak jsem se s ním sešel a říkal jsem jim, že si myslím, že je to nějak líp, jestli to nechto nějak pomoct změnit a tak. A někdo byl, že moc ne, a někdo se říkal, protože všichni, co přišlo, ty založený, ty už existující byly takový, že někdo právě byl ten Midcon a řekl si, to u nás není, to je super, tak to udělám taky. No a logicky to s tím úplně jako, že se to za víkend spíchne, to se nechá nějak samoběžet, to úplně fungovalo. Takže po nějakých takových dalších úvahách jsem se rozhodl, že teda pustím to zaměstnání. To taky jsem už nějakou odvěděl, druhý jsem. Jo, a že teda založím tu firmu. Co z pohledu toho založení, nebo vzniku toho portálu, jsme si říkali, nebo jsem si říkal, no, na tom tam dělal ten sám, co jsou takový nejkritický faktory, to bylo jako nejtěžší na tom. A to je samozřejmě zlomit tu bezpečnost a důvěru, to povědomí, že někam nahraju svoje data z účtu, je pro řadu lidí prostě nepředstavitelná. A to bude pořád, ta skupina je velká. A pak je ta velká ta, která vidí nějakou výhodu v tom a je schopná ty data někam dát a říct si, jo, tak já z toho něco mám a pomáhá mi to. Takže, ale každopádně každý z toho má na začátku trochu říct strach, ale napadne asi každýho, co se s tím datama stane. Takže máme to samozřejmě ten server a ten systém je zabezpečený a používáme šifrování dat. Vy možná budete znát ty podmínky jako SSL certifikát a osílek, který třeba použije české banky. Takže v tomhle tom ohledu si myslím, že jsme bezpeční už na půdu. Pak to musí mít jasný přínos pro uživatele. Když tomu budu věřit, jen si to bude přinášet, tak bych to používat, co bych tam měl. No a to, pro toho, řekněme, masovějšího uživatele to musí být ještě strašně jednoduchý a nebo ženský. A tam si myslím, že jsme na cestě, protože to není tak úplně jednoduchý, aby samé náhle používal. Jedině máme to používat bych řekl, protože mi má rádi. I o hlavní rizika. No s tím souvisí ta nedůvěra, že to si, jsme si jako říkali, když to uděláme a vejdeme s tím, tak potom to říkáme, no, to nevěřím, no, když se mi nahraju. To bude to riziko. Pak to, že to je neznámá služba, ne? To jsem si jako uvědomil, že to byla strašně jednoduchá věc. Až zpětně, že třeba jsme zkoušeli klíčový slovo vyhledávání a dali jsme nějaké online zpráva financí. Ono to nikdo nehledá, protože to neznají, že nikdo neví, že existuje nějaká online zpráva financí. Což v tu dobu, když jsme se už tu zabývali několik měsíců, tak každý přece zná online zprávu, ne? Každý používá, každý zná Midcon. No. Takže to bylo taky riziko. To, že když to bude dobře, takže přijde konkurence. A třeba, že banky s tím začaly a to téma je samo o sobě tím mintem tak proslavený, že to je poměrně zajímavý pro spoustu subjektů. A technické potíže, takže jsme to přesně tu moji jako technickou neznalost, protože to programování, to všechno, tak jsem prostě zkoušel, že všude se musím jako spolíhat na něco, jakým se nečím domluvit, že udělá, a pak jako doufám, že to funguje. Takže to bylo hodně rizika. Tak a teď se znovu dotýkám toho tématu, jestli někdo z vás chce rozjet svůj projekt, což jsme se viděli, že zatím tolik ne. Což je takhle, já si nemyslím, že to je dobře nebo špatně. Já si nemyslím, že by každý měl podnik, jako si nemyslím, že by každý měl být zaměstnanec. Každý by měl dělat to, co ho baví. A to je asi nejdůležitější. Jestli to podnikání, to je úplně jedno. Někoho baví prostě být v práci a nemyslím si, že to je vůbec nic špatného, ani dobrýho. Prostě jako, koho baví, tak bude práce, jak by měl dělat. A tím pádem nechci teď tlačit, jako, že pojďte všichni podnikat a to je super. No, zase taky jednoduchý není, nebo myslím, ani práce bude, tam jsme jednoduchá, když já bych nějaký jako buď a nebo, to bych nechtěl. Každopádně, když byste se chtěli
A ano, v tom, že stát třeba za 10 let vlastně se napadne, že si ty práci, kde jste, tak se už to nebude tak hodně, že si myslíte, že to je dobré. A to se může stát taky se důchodem. A budete řešit třeba, že byste něco dělali sami. Tak to jsou takové jako otázky na začátku. A týká se to hodně, teď jsme trochu postižený tím takovým startupovým boomem, všichni, co se okolo točí. A hlavně to jsou technologické startupy, takže spíš jsou malinko směřovat do té oblasti YouTube. Jsme měli úplně univerzální rady. Musíte řešit nějaký problém na začátku, protože já to jsem viděl taky často kolem spousta těch soutěží, v těch inkubátorech, spousta projektů, které jsou hezký a strašně inovativní a každý druhý stolíčka nám vždycky v tom, protože to jinak nejde samozřejmě. A ve finále to se to třeba lidem líbí, ale on to nic neřeší. Potom to je na to, že i kdybyste měli hodně návštěvníků, což je jako dobrý první indikátor, když děláte naše stránky, tak zjistíte, že je to nakonec odejdou nic toho není. Že pokud nemáte nějaký reálný problém, respektive vaši uživatelé nebo nějakou reálnou potřebu, kterou tím řešíte, tak je velká šance, že ten projekt nic velkého nedokáže. Pak je důležitý tým lidí. To, jaký jsou. No. To, jaký jsou lidi v tom týmu. To, co to je vůbec za lidi, jo. No, asi není úplně dobrý, kdyby šli čtyři ajťáci dělat projekt stejně tak, jako spolu čtyři marketéři, nebo si říkal lidi v marketingu, nebo obchodníci. Nemyslím si, že ta různorodost a ta různorodost lidí, který ten projekt nebo tu firmu dělají, je obrovský důležitá. A zároveň motivace těch lidí. Jo. Neříkám, že jim mají všichni stejnou a měli by být, ale mě to nemusí. Ale asi je dobrý to na začátku vědět, jestli to někdo dělá, protože chce být za rok ležet na pláži s domovní barák, až je to zaplacený, anebo jestli dělá proto, že ho pláká budování nějakého malého celku a třeba to mít nějakou svou rodinou jako firmu a to se mu 40 let, tak ty lidi můžou být na začátku klidně mix, ale měli by asi o tom vědět a navzájem si říct, co od toho kdo čeká a zároveň co tomu kdo chce obětovat, do toho musím souvisí, jak mě trochu nechude, tak ty lidi, kteří to dělají s nějakou slabší motivací, velice rychle to opustějí. Potom samozřejmě, tak příjmy a vůbec biznisky z toho projektu, pokud budete něco dělat. A spolíháte se na to, že tam budete řešit nějakou potřebu teda už, máte docela dvě tým lidí a nevíte, kde to bude dělávat, už na začátku, tak je velká šance, že se dostanete do problému, tak je velká šance, že ten projekt se prostě neuží. A i to, že to bude ve finále jinak, protože si na začátku něco napíšete, ale to bude, no taky můžu vystřít, to bude úplně jinak. To asi jo, ale měli byste to mít trochu srovnaný na začátku a vědět, že není jenom dobrý udělat web, který bude hezký a s námi lidi přijdou a jakmile to se tu splatní, tak uvidíte, že všichni o tom chtěli jdou. To je taky velká taková mílka, že se to pak nějak udělá, že pak měl udělat hodně hezký web, tam šlo hodně lidí a pak už ty peníze se nějak jako udělají. Myslím, že ne. Ono to zní možná trochu tvrdě, až tak jako materialisticky, ale o to je ten tvrdý, mám to jako. Myslím, legrace. Tak a potom nám stačí jenom obrovské nasazení, musíme mít trvalost, obrovská disciplína. Určitě má případů, které budou takový ty strašně jednoduchý, co vyletějí, ale vydělají spoustu peněz. A nebo to třeba to vypadá, protože lidi, kteří to neznají úplně v pozadí, kde se spousta projektů zákonů, jsou vlastně strašně jednoduchý, a vy zjistíte, že nejsou, ale možná i jsou, ale těch je promile, jo. A sázet, protože budete jeden třeba z tisíce, já myslím, že je dobrá taktika. Pak toho to potřebuje co nejvíc, všechno, co tam v těch věcech je, že bude víc štěstí, tak jestli mi úplně nezřešíte problém a máte být jiný. Tak, mimochodem, jenom, je jeden investor v Londýně, už nevím, jsme nesmí před nějakou příhodu, takový známý, a spousta lidí ho oslovuje s žádostí o peníze, a on dostává peníze třeba desítky, možná stovky žádostí o to, aby investoval nějaký projekt. A někdo se ho ptal, jak to jako dělá, když má spoustu své práce a nevím, že vždycky jak se jako nepracuje. Tak ještě bych čet nějaký stohy těch žádostí. On říká, že to vytiskne, vždycky jednou za týden nebo za dva, se stává na stůl, větší část toho veme, hodí do koše a říká, že ty lidi, kteří mají štěstí, to mi stejně nemá zájem. No, takže takhle přistoupil si prostě těch pár a takhle to ve finále funguje u věcí.
Takže štěstí bude zapotřeba taky tak. A teď k těmhle těm bodům, jak na tom bylo moře financí. Reálný problém si myslím, že řeší a zároveň je to, řekněme, nějaká úvodní fáze, kde ten problém ještě není úplně vyřešený. Teď řešíme takovou tu povědomí o penězích, to, že někdo, jak to dost častý, nemá vlastně přehled, má třeba víc účtů. Myslím si, že už během studií se to týká spoustu lidí a potom, když je to studenou ještě další zpěvácký věci, tak ten, to, že někde se prostě povalují různý vaše peníze, tak zjistíte, že vlastně neví dokud kde. Takže problém řešíme a myslím si, že tam je reálný problém, že lidi nemají přehled o penězích a jakmile jim dáte něco, kde jednak můžou přehled, ale jednak jim to může i šetřit a i hospodařit, tak to si myslím, že taková osobná lidé existuje a nebyla. Tým lidí, to je asi největší problém moře financí. Moře financí, a než bych se tím chtěl nějak chlubit, tak je to téměř jakoby celý na mě a ten, kdo to dělá nejvíc, tak jsem já, takže mám tam samozřejmě jsou lidi, kteří s tím pomáhají, něco dělají, ale a to bych chtěl, aby tam bylo víc, a to bohužel není. I v nějakým vývojem, začal jsem to samozřejmě s nějakým IT člověkem, ale tím vývojem jsme se dostali do toho, že tam vlastně nastálo jako někdo, kdo prostě měl podíl a jeho chlapa by záleželo na tom, jestli bude ten projekt fungovat, tak jako nic to není. Takže tím si myslím, že naše největší slabina. A typicky vždy, jo, to, co jsme samozřejmě dělali, modelovali xkrát a předělávali, a ještě asi bude, ale to je takový, jako, to kdo nemá, tak si myslím, že to je nevolenosti. To bude asi nemít každý projekt, protože když to děláte, tak pokud vás to má živit, pokud to má být něco jenom jako hobby, tak si myslím, že musíte vědět, kde ty peníze z toho budete chtít brát, a vlastně nějakou hrubou z toho veřusu, kde se vezmou. Co jsou takový častý omily startupů? To říkám hned, jo. Mám super nápad, ale nemůžu ti ho ještě říct, protože to když ti řeknu, tak to je taková bomba, že to položí a jedno zemší. Někdo ho kopíruje a to se vás neplatí, jo. 99% na to je, myslím, že hloupost, ale není to úplně... Má někdo z vás nápad takový, který nemůže říct, protože by to byl druhý Google a nechá se až na ne? No, vlastně bych se byl těch pěti lidí dělat se. Tak to si myslím, že moc nefunguje. Naopak spíš bych doporučil, pokud nějaký nápad máte, tak se ptejte těch lidí okolo vás. Ideálně těch, pro který to je určený. Co si o tom myslejí, jestli by to používali. Ptejte se i lidí, kteří jsou mimo tu cílovou skupinu. Protože je velká šance, že najdete něco, co vám odevře víc oči, co jste třeba vůbec nevěděli. Mimochodem, já jsem třeba spoustu věcí přišel, když jsem se na to byl s mojí mámou, když jsem se byl, tak vlastně chci být z práce. Tak to byl absolutně laický pohled, to nás se o to vůbec nezajímalo. Takže když to nezajímá, to ne. Ale jako IT technologie a weby jsem říkal. A ty otázky, které mi dávala, tak já jsem měl, že vlastně mám problém odpovědět. A ona přitom je jeden z těch, který to vyfinál celkem mělo používat. Takže je obrovský důležitý nebejt jako z nějaký ulice. Nebejt v nějakým svým domečku a říkat si všechno vím, je to super. A nepotřebuji jako nikoho k tomu a musím to tady dopustit nevědu. I kdyby to bylo, jestli nějakou takovou myšlenku a nemáte to nějak jako chráněný ve smyslu nějakých patentů oprav, tak vás stejně, i kdyby to byla taková bomba, tak do měsíce tam někdo další, kdo to udělá a s velkou šancí, no s velkou pravděpodobností jít než by, protože bude mít víc prostředků. Protože toho nefunguje, no. To, že musí být ten produkt kompletní od prvního dne, si taky nemyslím. Neplést si, co je funkční a kompletní. Jo. Když to dáme příklad moře financí, tak my jsme třeba začali s tím, že tam načítáte data z toho účtu, tak jsme začali s některými bankama. Nežli jsme prostě nutně po tom, že tam musí být všechny banky, které nás jsou. Jasně, někdo napíše, a tam není Volksbank, a já bych to nehrál Volksbank. A řekneme, že se omlouváme, ale prostě tam ještě není Volksbank. Ale byly tam ty velký. A horší by bylo, kdybychom tam udělali komerční banku a ona nešla nahrát. A my jsme říkali, že nikdo nahrát, tak to je problém, no? Měl by to být funkční. Ale nemusí to být, a to se taky spousta
poradí o startupu, myslí, že prostě o tom musíte mít všechno jako do mašličky dotažený. Nemyslím si, že to je vůbec nutné. Kdybyste měli co nejrychleji udělat tu hlavní funkcionalitu a pustit to mezi lidi a zjistit, jestli to vůbec chtějí, jestli to používají, jak to používají a zjistíte, že to musíte hodně předělat s velkou pravděpodobností. Ale proto to děláte, že jo, to se dělá pro ty lidi, takže tohle to je nutné. Další je, že mediálně známý projekt je úspěšný projekt. To je taky velký, takový... Respektive, ty média a jakýkoliv jako PR a marketing vám samozřejmě pomůžou. Pokud máte ty původní věci, pokud máte tu potřebu řešíte, máte nějaký tým lidí a víte, jak na to vydělávat. Tak potom to samozřejmě nějak nafukuje ten marketing. A pokud je to projekt, který něco nebo nic z toho nemá, a bude to všechno vydáh, tak na tom si přijdou lidi a zase jako hrejou a takový projekt jsme chtěli hodně, jsou jako mediálně známý a odefinovací funkce jako nějak tak. Takže jenom takhle dát pozor na to, že domlouvat novináře, když to předtím, když mám dělat jedný produkt, není to hlavně, co se mě soustředit. Tak a další je, to souvisí s tím, co jsem říkal, že takový trochu vlna těch, že to je trochu moda založit si firmu, ideálně z internetový startup, takže potřebuji mě Apple, ten iPhone nový, který se začne ty prodávat. Takže když nejste ve frontě, tak počítám, že nejste ty lidi, kteří by to hned za tím šli. Potřebuji auto, že jo, protože nemůžu mít firmu, na auto. Potřebuji nějaký super kancel prostřený, jsme byli vidět na všechny těch nějakých firmy. Je dobrý je mít, jo, ale nic proč to nemám. Ale není to to hlavní, co byste asi měli mít. Pokud je máte, super. Dá se na tom asi líp, ale není to co vlastně jako ten projekt vytrhne. Tak a jak se dá propagovat, když nemáte prostředky, protože velkou pravděpodobností je mít na začátku velký nebudete. Nebo abych tady nesel nějaký jako negativní, třeba máte, ale jen říkám, většinou to je tak, že když začínáte, tak řešíte spoustu věcí a peníze jsou jedna z nich. Tak PR a reklama, co jsme třeba dělali, my jsme do reklamy dali opravdu minimum, úplně říct nula, ale strašně málo. Protože jsme finanční projekt, týká se osobních financí a peněz, to zajímá vlastně každý to, tak je spousta novinářů a je spousta rubrik, že o osobních financích a o všem, co se kolem financí točí, tak nějaký správce financí online je poměrně zajímavý téma, že jsme se snažili oslovovat co nejvíc novinářů a aby o tom psali, někdy se nám dodařilo, někde mít, někde víc. Ale bylo to něco, co jsme si vyučili, že to je dobrý způsob. Teďko třeba v sobotních, v posledních sobotních lidových novinách, jestli jste četli. Kdo z vás četl posledních sobotních lidových novinách? No. Tak tam byl článek o papírový cilování. To už ten, tady je ten lidem. A přitom tu prezenci máte papíru, jsem se díval, takový ústav, kde bych čekal, že budu všichni klikat, tak a vlastně mohli bych to zavolat, což potom se na tý smysl, že jo. Tak všech chvíľovkách, jo, těch posledních. Byl článek o hubu. Mimochodem znáte někdo hub? Hub? Coworkingový prostor, takým taky dáme novou reklamu. Jsou v Praze a budou v Brně. Myslím, že to příští rok, když jsme měli konci příští rok, tady na tady, musím dělat Oskary. A tam já chodím právě do kanceláře, to je moje kancelář. A jednak je to zajímavé, protože je to nádherný prostor, je to hezký udělaný, hezký zařízení. Je tam spousta lidí, kteří třeba řešili podobné problémy jako vy, takže potkáte spoustu lidí, kteří se buď pláčou nebo směru svou sáma. A je to i levnější variant, který třeba pro nějakou kancelář, jsem přesvědčený. Tak o tomhle hubu psali právě v Lidovkách a ta redaktorka, která tam psala, tak nějak narazila na projekt motivací a líbil se jí. A řekla, jestli by se o tom nebylo něco rozvědět, tak jsme se o tom bavili. A pak jsem si s vámi ty noviny koupil, protože jsme se nedobovali s tím, co bude nebo ne. A možná ty noci tam vyšlo jako jeden z těch projektů, takže to třeba je takový hezký sobotní to bude mít, který vlastně se stojí. Jo, různý oborový zrušení asociace, protože říkal finance, osobní finance, týká se poradců a všech těch věcí okolo, takže se snažíme komunikovat s těma asociacema, združeníma, dál. Tematické weby a partneři. Máme třeba partnera web Patria. Spolupracujeme s bankovními poplatkama. Teď zlavě
další, ale několik partnerů právě z této oblasti, kdy to taky je jeden ze způsobů, jak se jakoby zviditelně vlastně hledit do nich partnerů a zájemná pomoc. Tam mi to dává smysl. Soutěže inkubátory. To si taky myslím, že je dobrý. Účastní se různých soutěží a se všechno tím říká inkubátorům, akcelerátorům. Brno mimochodem je vlastně hodně živý, že tady je spousta těch. To je jenom Moravský inovační centrum a spousta aktivit kolem startupů. A potkal jsem z nich spoustu lidí na akcích v Praze, kam jen chtěli týmy něco prezentovat. A bylo to vesměs velice zajímavý, jak lidi, tak ty projekty. A my jsme se teda účastnili Vodafone Nápad roku v loňském roce. My jsme postupili do finále, skončili šestý. A to, proč to říkám, jinak se chci pochopit, že to bylo šestý. Ale jednak chci říct, že to je dobrá věc, jednak ten projekt taky zviditelníte, protože většinou soutěže mají nějaký mediální partnery a ty o tom potom píšou, takže je to dobrý způsob, jak se dá vidět. A jednak tam jsou lidi, kteří jsou, soutěže rozhoduje porota, a ta porota se dělá z nějakých členů, a ty členové většinou mají něco za sebou, že něco třeba dělali, něčemu nezměnili, jsou taky z různých oborů, takže vám můžou dát spoustu, a oni jsou od toho, že oni vám spíš chtějí říct třeba, nebo vás tam chválit a říct vám, proč je něco tak a jinak a tak se vám zná. Takže máme spoustu zpětný vazby, poznáte tam spoustu lidí, že jste v kontaktech, získáte spoustu teraz názorů na to, co byste se mohli říct nějak líp. A je to dobrý vůbec, co tam musíte jít s tím, nebo do tohohle konkrétně, že máte nějaký obsahný business plan. To taky, to je věc, kterou každý vlastně má někde v hlavě, jakoby říká si, já to nevím, co mi tam psát, protože přece vím, pro koho to je myšlení a kde budou brát peníze a kde to budou marketovat. Ale v finále, když to máte realizovat nějaký ten úsledný dokument, který byste přečíst někdo, to nikdy neviděl, když jsem říkal s mým mámou třeba, tak udělá to tak, aby to svou pochopil, zjistíte, že není až tak jako jednoduchý vlastně, než si myslíte, že to vlastně všechno někde v hlavě mám, tak to není, že to je i kvůli tomu dobrý do těch soutěží jít a zjistit, co vám chybí a dělat tam špatně nebo dobře. A to si dáte dobře, to si to neříkám. Tak a teď už krátce teda k samotnému moři financí. Teď mám úplně strach se zeptat, jestli znáte moře financí někde. Znáte moře financí? Jo? Kromě toho, že jste, jako, jste asi jako přednášku často že viděli. Já to někdo z nás týden předtím, než to bylo, jako to vysílalo někde. Ne. To nevadí. Vůbec nevadí. Tak moře financí je online nástroj pro správu osobních financí. Jestli jste bez něj žili do teďka, tak ode dneška to bude úplně jiná pohádka. Sám úplně změní celý svět. Ještě než začnu, tuším, že tady mám mít. Teď mám další z těch citátů připravených, to musím si těch řečení. Jako pohled, takový spíš materiální, může být. Je spousta důležitějších věcí, jsou peníze, ale nutně mít, že si mohli koupit. Jedna známá taky říkal, že to bylo. Je mnohem lepší brečet po vráku než tramvady. Ty peníze vám pomůžou jako něco, ten druhý je z toho pochopný, že za peníze si můžete koupit docela dobrýho psa a nekoupíte si za vrchního cesu. Jinými slovy jsou nutný k určitě ke spoustě věcem, že nebudete mít, tak nemůžete cestovat do všechno se bylo, že třeba je docela zajímavý, ale zároveň ty peníze to asi spasí, jo. Takže jestli někdo dělá něco jenom proto, že z toho vidí hromady peněz, tak si myslím, že skončí, když se mu to povede, v lepším případě hromadou peněz a možná se mě smutně na začátku. Takže to je jako jenom bych ukázal, že když to o penězích, tak nemyslíme jenom pořád na peníze. Tak proč vůbec tu online zprávu mít nebo dělat? Proč vůbec jako moře financí dělat někdo? Jednak proto, že se víc a víc, a bude tak už jenom, nechci říct horší, ale bude to tak čím dál víc, platí elektronicky, platíte kartama, převodama, těma příkazama v úhradě, dělat, že jste s tou novou telefonama,
a s tím souvisí, že je strašně rozdíl někam přijít a vyhnout z peníze z kapsy, rád někomu stovku, než jenom takhle projet s kartou. Já třeba to nějak často nevím, jestli tam bylo 68, 86, nepamatuju si kolik, asi vím, jako dělal jsem tam, to bylo bych nějaký smysl, ale jako v hlavě je to moc stále za informace. A to je čím dál tím víc, a bude to čtyř, bude to čím dál tím víc. Takže to, že vlastně se pak spovídáte, že se podíváte na účet a zjistíte, kolik tam to překvapí, vždycky se přihlásí do toho internet trackingu, jestli to ještě černý nebo červený, tak to si myslím, že není dobře, že to mělo být jinak. A tohle se bude spíš zhoršovat, protože víc bude doplatit virtuálně a obecně peníze do elektronické podoby. No a rozvoj technologií obecně, telefony, tablety, všechny možné aplikace, že banky, všechny mobilní aplikace a ty peníze se celkově, jsem se vlastně předpisil, jenom tam jako pěknou šipku, běžeš. Peníze se stěhují na internet, já myslím, v důsledku těch věcí. A taky se vytrácí povědomí. Prostě najednou máte mít ani, nebo nevím, kdo, ale obecně lidi mají mít povědomí o tom, kolik jde platili, kolik jim zbývá, kolik to tady už účtů, tak už ne, nehromadě. Což moře financí jde samozřejmě. Tak, teďko, no. Tři věci, na které lidi myslím častěji. Ta první nastane, bojíme se celou o něčem, tak ta první si myslím, že ty mě zakříště někde se uvíte, co máme myslím jako první věc, na kterou myslím nejčastěji. Slyším je tu druhou, ale zatím o čem se tak jako bavíme, tak zkuste říct co. Tam není, ale myslím, že bude blízko, a vy jste řekl jako zvuká tomu prozadu ještě. Říkají to, kterého to není. Peníze, jo? To, co jste tady už několik vás zmínili, přesně, to je ta druhá, jo? To je věc nějakého druhá, kterou musím čestit. A ta třetí, teďka někdo z vás, a trošku to je i s tím časem, kdo tady ten čas, tak máme to s tím souvisí. Vy se týdě možná, aby máte znova sex. Nebo jaký je sex. Je to smrt. Akorát se mění podle věku, to jsme se dokázali pořadí, který je první, který je třetí, jo. Takže u vás evidentně to nejsou ani peníze, ani smrt, což je dobře. Takže to jsou tři věci, na který lidi musí jen často. Tak, teďko stručný popis toho, co dělám moře financí. Záměrně to mám na nějakou dobu, aby vlastně neudělal jenom produktový produktovou prezentací projektu. Je to vkládání dat pomocí elektronických výpisů, takže můžete si výpis ze své banky, nahrajete ho tam, ale se vám to tam dokazí. Můžete taky posílat pomocí e-mailových notifikací banky, což není už až tak známá věc, necháváte si třeba někdo posílat, protože vám banka při každé transakci pošle informaci na e-mail, zaplatil jste, máte, když někdo používá. Tak to třeba můžete nasměrovat moře financí, ono vám to řekne, od minulého přinášení, tedy máte 4 transakce a zároveň vám to řekne, bylo to třeba za oblečení, nebo za jídlo, nebo za auto. Nemusí to být vždycky 100%, proto vás to nechá jako potvrdit, ale našetává vám ten, co to asi bylo. A pak je taky možnost manuální záznamů, ty jsou více méně hlavně, protože spoustu peněz utrácíte nejen kartama, ale i cash. To platbu telefonu asi bude zmenšovat, ale vydáváte někdy cash. A než si to pamatovat, a když si pak domů, tam to zadat, tak je rychlejší na mobilu, když jsme na mobilní verzi toho mobilní web, který vám umožní to rychle jednoduše zadat jako mobilní platbu. To je ukázka vlastně, jak to nahraju, jak se to řekne. Platba kartou DN drogerie, četla drogerie. Chytejte se se, no. Kde vám řekne dopravní podnik hlavního města Prahy, MHD. Něco nepoznám, samozřejmě ne všechno může poznat, ale proto tam je další funkce, který si můžete nastavit na číslo účtu, který chcete rozpoznávat, ale vidíte, že to je za nájem od někoho, tak si napečíte účtu a že nebo naopak někomu od vás, že to je nájem. Můžete si nastavit, protože tam umíme našet víc účtů, jak si nastavíte, jaký ty vaše účty jsou, aby z jednoho si potřebujete na druhé, tak vám to neříkal, že to byl
výdaj 3000 korun, protože máte na jiný účtě, tam to stane ročně, že to není to úplně, neříkám, že geniální, ale takový ty základní operace docela dobře zvládá. Díky se vám to někomu, tak už ten kamaře financí. Zase tak moc ne? Máte hodně peněz, tak? Nevím, ale jo, tak to mám znovu. To nás zlomíme časem. Podívejte se, kde graf jo. Nedůvěřili, ale máme já tohle někde doma? No? No. A to je právě, tak pozor, jo, spousta lidí, dobrá spousta, ale když nám lidi, kteří říkají, vyskoušel jsem ruční aplikace, dělám se to doma v Excelu asi 10 let zprávu financí. Poprvé jsem objevil něco, co mi vyhovuje. Může financí, poprvé. Takže věřím tomu, a to ještě, pozor, a to jsme na začátku, jo, tam si to ještě velký plán, takže myslím si, že do roka do se naše. A tak na hezký, tak jsou upřímně, no možná, že jo. A my to máme jistí, ale pro různý přehledy. Tak zase patříte mezi tu dobrou skupinu díky na výdoře s Excelem, jo, tam nám vlastně počítal. A máte to kdykoliv? Tak já vám už nebudu, když se na to doděláte a zjistíte, že se tam prostě všechno umí. Ale třeba zajímavý funkce, tak posun dál. Jedna je takový ten rozpad třeba v tom koláčovi a taky tam máte rozpočet. A vy si můžete říct, že si... Že si můžete říct, že si dáte nějakou kategorii a nějaký rozpočet na měsíc třeba. A jednak vám to ukazuje, kde jste tou modrou čárkou v rámci toho rozpočtu, v rámci toho časového intervalu. A teď vám to ukáže, jestli jste v zeleným, to smyslu, ještě jste nevyčerpali, anebo jestli z toho prošli věci, ale tak byl je. A co je na tom ještě dobrý, je, že vy si můžete nastavit e-mail, upozornění, a ono vám to řekne, jestli chcete, jste 80%, a ono vám to řekne, Martina je 5. a na tohle měsíc máš 80% už toho rozpočtu vyčerpanýho. Já vím, že už nemůžu nikam venit, protože už bych byl přes 9. Také výběr, 52 studentská, je sdílení společných nákladů. Když se máte nějakou akci, třeba oslavu nebo nějakou sportovní akci, kde tí lidi platí dohromady nějaký peníze a ještě se to docela míchá, že platí různě, že vy pak byste koupili společně kytku a tam něco na kolegyho z vámi byste koupili bomboněru, nebo další, nejedno, prostě různě se podívíte na různých věcech a do toho třeba jste ještě včera půjčil kilo tady kamarádovi. Tak abyste se to neztratili, tak tam je takový nástroj, jak mít ty mezi sebou takové ty klíčky a peníze, kdo komu zluží, nějak vyrovnaný. Co to upozornění různý? Nejenom na ten rozpočet, ale třeba koupím si nějakou sklo, můžu tam i takový maskenovat ten svůj účtenkovou záručák, abych až ho budu reklamovat třeba tak, aby ho někdy získatil. A zároveň se můžu nastavit, jak mě to upozorní, 2 měsíce před koncem, že končí záruka, že když mi jsou kolik strachá, tak tam půjdu zítra a nechám to a potom, abych musel vysvětlit, musel platit. Takže takový, to je taky pomocný funkce. Co je teda, co shrnu, účel moře financí je mít finance na jednom místě, všechny, jasně. E-mail zatím, jo. Ale pracujeme, já jsem dobrý, ne, zatím e-mail. Protože ono souvisí s tou, co možná začátku neřekl, tu anonymitu a tu důvěryhodnost chceme ne pomocí toho zabezpečení budovat, ale i tím, že ten portfolio je anonymní. Vy se tam registrujete pod e-mailem, který je nevím co, zavináč, nevím co, to je vaše věc, a heslo. A co je v těch záznamech, jasně, jenom poznám, co třeba někdy jméno, tak si ho může mazat, nebo tam záznamy nahrává, normálně, to už záleží jako ty, jak moc to chcete využívat, ale ve finále můžete mít ten projekt pro sebe úplně anonymizovaný. A tím pádem třeba tam teď spolu nikdy nemáme, nebo že dejte své čísla na klidu, nebo něco. Jasně. Určitě, ale tím směrem do finále chce mít, jo. Jeden z těch přínosů je, jak jsem říkal, ta zpráva. To si nemyslím, že je
dlouhodobě nebo celkově život rozhodný. Vy jste udělali nějaký uřádek ve svých penězích, spravujete je a to už se potom tolik nemění. Nemáte každý tu úplně chování, to podle odpovědění. Ale mít šanci v rámci toho používání čerpat nějaký benefit ve smyslu získám buď víc z toho za stejnou cenu, co používá, anebo lepší nebýt, tak, tak to chceme. Akorát, že není to až takhle široký ve smyslu Google a předmětů, protože ten dosah samozřejmě je to mnohem ten systém, je to asi rozsah, ale třeba finanční produkty, jo, když budete mít nějaký účet a ten systém vám řekne, že můžete mít jiný účet lepší, jo, že si to nevím, 2000 ročně, jedna vás zase bude chybět, nebo ne, ale takové typy vám to bude dávat. Tak by není, ale mělo by. Tak, přehledné, uspořádané finance, tak jsem říkal, víc už co máte na jednom místě, máte tam ty grafy, můžete si dívat na ty jednotlivé, můžete si dívat na ty účty dohromady a vidíte teda, kde tam jste. Dneska je to tam grafech, nastavení rozpočtu opodobnění a hledání úspor očí do nicení. Dneska to je tak, že vy můžete, máme tam nějaký srovnávač a grafočky, ale si můžete sám říct, tak já tady platím tolik a tolik za grafu za třeba energie, nebo za ty účty, protože spousta lidí neví vlastně, kolik platí za bankovní poplatky, jenom to nikdy jako vysusnutý na jedný nemáte, dokonce někdy banky to trochu maskou, tím, že si jako speciální a tam se no. Takže ty už můžeme načítat, takže tam to ukáže, kolik platí celkem. A pak si můžete říct, tak já si srovnám, spočítám si sám, jestli můžu někde platit méně. Ten nástroj samozřejmě tak bych jsem poskytl, protože jsem to koupil, když jsme to dali tu A stranu a neříkali, protože ale je to co se vrátně kam jinam, to nechcem. Takže tomu to umožňujeme, akorát, že ještě chceme mít ten automatizovaný přístup dneska, takže to vlastně jakoby na vás si musíte a máte tu šanci. Co jsem ještě chtěl tady říct je, že není smyslem toho moře financí, jak vám říkalo, teď jste utratili moc za spodě bary, nebo oblečení jedno, a zejtra nepůjete. To si nemyslím, že je ani jako rozumí, že člověk, který dá 5000 za džíně, tak je stejně chce dát, a jemu jedno, jestli mi řekne, že jsou kontroly, že jsou drahý, a má to vlastně něco proč to dělat. Ale spousta těch položek, který nemáte až tak jako k ním vztah typu toho účtu, ale pokud nejste vyloženě, nebo nějaký milovníci jako čestu, že byste řekli, já vím, že můžu platit u euro mín, ale já prostě jsem věrný tomu ČEZu a tenhle se teď jako těch já budu dál. Tak kromě tohohle toho, nebo takhle lidí je strašně málo a v tomhle to chceme dát úsporu. To, že vám to řekne, jak můžete víc něco dělat, nebo že vám, pokud máte hodně peněz na určitě a přebejde nám, tak je škoda je mít na nějaký výstup, kde vám to skoro po inflaci ztrácí a můžete si dělat něco lepší. Takže spíš takový jako typy, jak líp uspořit, anebo jak líp rozhodnutit peníze. Tak jsou tam, tam se malinko dotknul, že dneska je to v nějaký fázi a je to spíš, řekněme, cílovka jsou ty lidi, které je tak trochu jako analytiky, kteří si třeba sami už nevím zpravujou a nebude zajímá taková ta detailní znalost jejich financí a všeho, co dělají. Kdy k tomu masovým uživateli typu, to jsem dneska několikrát použil s mojí mámou, tak asi učím to má, k typu člověka, který sám o sobě ho nenapadne, nic si zpravil peníze, ale uvidí, že nějaký nástroj díky kterému jednak má nějaký přehled, je to pro něj absolutně jednoduchý na používání, hezký na to říkám, co bude, je hezký, hezký, ale je to ještě hezčí, ještě jednodušší a bude vám to právě automatizovaně dávat ty typy, abyste viděli, kde může, aniž byste jako museli hledat cíleně ty srovnávání, tak vám řekne, že můžete tady všetci kolika to lidi, ty na vás se sám to líbí nebo ne, respektive to využijete nebo ne. Tak to je ta první nová funkce, automatická doporučení. Vložím tam nějaký data a ten systém je schopný v základě těch dat, to počas měl, když máte to tak říct nějaký relevantní doporučení, který, a to je ta druhá věc, to je jedna z těch funkcí, kterou cílovou skupinu slova s tím, že pro někoho tohle je jako výhodné, ne, že si řekne, ten vojní tady budou chodit nějakýma reklamama, pak jenom si možná nějaký zeměnový účet, který jsem mohl platit za to, že nekrát nemám, to je taky skupina lidí, ale ta větší bude ty, který jako řeknou, že tak každý dám peníze a co jako, tak to, že jediný by ho a měli ty nějaký účet, co s ním můžu být, tak to je to, co chceme posunout dál.
spořit si cíle třeba. Dneska je to tak, že vy vidíte to, co máte, logicky z těch dat, z účtu a do historie. Vidíte, co jste utráceli, můžete dát data zpětně. A myslím teda to, abyste si mohli říct, tak já třeba v březnu 2013 chci jet na dovolenou, teď mám mínus, 2000 plus třeba, a ta dovolená nebude stát. Kam byste jeli? Co? Island. Bude 40, ne? To asi jo, 30. Co máš? No zahodem, kdyby. No dobře, tak to je tak. Nízko nákladové, Island na víkend. Za 15 tisíc, tak pořád jen tam chybí 13, jo? Tak já, že tam chci v březnu, to mám bouchla ten hlad srpka, ne? Víme, že... A jedno, tak to risknu. Třeba polovní stupenky. Takže potřebuji nějak se tam dohrabat, abych měl těch 13, březnu 2013. No ale od toho budu spořit ty cíle, že já si pak můžu říct, měsíčně musím se nějak chovat a ten systém bude vidět jako ten rozpočet, že se tak nechovám a že tím pádem příští měsíc musím ušetřit víc, anebo se musím ten měsíc usunout, abych to nějak rovnal. S tím souvisí i celkový výhled do budoucnosti, nejenom spořit si cíle, prostě vyjádřit na dovolenou, ale říct si, mám nějaký očekávaný platby, nějaký mám pravidelný, něco čekám, třeba něco, že řada z nějaký i brigádier, zároveň šáky, nějaké programování a tak, a ví, že za 3 měsíce někdo zaplatí, tak tohle stavu můžete zanést a pak se podívá na základě těch pravidelných jeho vydání a příjmů, nebo její, jak v budoucnu na tom budete, nejenom jako, to jsme zjistili, že třeba, když tady tolik, mě to napadlo ve spoustu, když se tohle ptá, že jako, já bych si chtěl podívat, jako nějak si projektovat tu svoji, vědět, co bude za rok, a je to, protože to je spíš trošku už funkce pro lidi, rodiny, dětma, více jako plánovací na školy, na těch tak jako nepálilo. Chci za 2 měsíce do Islandu. Digitální trezor, to si myslím, že je hodně zajímavá funkce. Mimochodem, co říkám, jste první, kdy to slyšíte, tohle nikde ještě byla takovej, neříkám, že to je prostě jako Steve Jobse, ale to je to, jsou to funkce, který jsme měl poprvé někde takhle to. Tak digitální trezor je funkce, která by měla umožnit to, že to se taky trochu totiž, že budete z vás, máte doma krabice a desky plný různých vyučtování, faktur, výpisů, účtenek, takových těch věcí, co když hledáte, tak nevíte, kde jsou, když je nehledáte, tak zabíjete spoustu místa a tráší se na ně. Nedej bože, kdyby někdo vyhořel, vytopil, stěhoval se, ztratil. Tak to všechno bude ten digitální trezor mít za úkol řešit. Jednak se tam dají samozřejmě ty dokumenty skenovat a vložit, budou dát, a jednak řada těch papírů, řada těch dokumentů, které dneska takhle máte, vám přijde elektronicky, si vytisknete a teda se kilo. To je jednak i třeba, já nejsem nějaký úplně zelený, ale mě tohle jako z ekologického hlediska trochu přijde zbytečný a blbý, ale něco si tisknout, zakládat, produkovat tak blázen, aby to se vyhodí do pozornosti tětle. A nebo když to vedám, tak to se hodně nevím, kde to je. Takže tady ten digitální trezor, který nám možný to někde jednak jít, ale taky v tom hledat a propojit s dalšími funkcemi typu upozornění. Já vím, že mi něco bude končit nějaká doba fixace hypotéky, klasický banka vás na ně upozorní, ale v takovém limitu už nesmíte to změnit. Takže myslím, že to je nějaký svůj jako lepší termín, třeba dřívější. A další funkce toho optického doporučování, pokud si tam vložím nějaké své vyučování a řeknu ano, chtěl bych vidět lepší nabídku, tak my jsme schopni z toho potom říct, že můžete platit, nevím, místo tady, chce se půjčit nějakou značku, řešit právě spolu, že bude drahá, a řekne mi někdo, že můžu platit méně u Vodafonu, anebo naopak. Tak je to cesta, jak můžu šetřit. Nějaký dotaz? Zatím. Ne? No, komentář? No, já jsem mluvám, a nevím, na to. No, my jsme vlastně se všema se z nich o tom bavíme, bavili v různých fázích a k tomu samotnému načítání nepotřebujeme, aby to byla spolupráce, ale oni říkali, tady můžete načítat data, my vám to povolujeme, to musíme podívat. Zároveň bychom mnohem radši to dělali tak, že to bude jednodušší, automatičtější v té spolupráci s nima, což upřímně, i když to za pár let nebude, tak dneska je to malý projekt a ty banky, což tak jako nebojíme, se poslechnou. Sejdeme se, něco spavíme, ale v finále, jako by někdo tam něco změnil, což já to chápu.
to jsme se nějaký procesy a strašně lidí věnujeme jenom tomu procesu. Trvá to. Tak jo, nějak se to bavíme se i o nějakých možných spolupracích, ale zatím nemám žádnou konkrétní, že bychom říkali tak, a třeba tady to mám krám, nebo a to sílá, protože to bude nějaký projekt, to je to bude nějaký. Pardon, že jsem vás přesvědčil. Není, tak dobrý dotaz tam. To se bude zdarma. Úplně zdarma. A to, co tam je, tak bude zdarma i dál. To, co jsem říkal, že třeba je prostor pro nějakou freemiovou službu, tak to si myslím, že je reálný v budoucnu. A stejně tak je možný, celá typická funkce freemiová, kterou zvažujeme, je, že mi to samo bude posílat nějaký dvoutýdenní report, hezký udělaný report v PDF do mailu, který mi řekne, takhle jsi si stál posílat týdny. Nebo ti se týkám, že ne. A já budu říkat, dobře, já se to nechci někde hrabat, přihlašovat se, ale mi to samo bude. Tak to je jedna z těch věcí, ale to, co tam je, doteď, tak to nechcem spotnout, že jsme řekli, musí hodně lidí, a vlastně řekli tak, dneska se zavírají vrata, ale máte to všichni zapadet, tak to ne. Ale kde to máte teda ty finance? Zatím jsou v tom, zatím toho to vyklejí dále. Ale máme ty srovnávače, takže máme to, že třeba někdo se tam přesto srovnávší elektřinu a umí si jednat, tak z toho má provize. Ale samozřejmě zatím to je, nevím, než to, jak bych chtěl. No, jasně. Tady budeš mít čáno. Funguje to rok a půl zhruba. Od toho úplně prvotního spuštění, což bylo, my se mluvám, jo, ale tady, já jsem si pamatečen, to bylo výhled. Funguje to rok a půl s tím, že se to hodně, že třeba po půl roce předělávalo. To jsem možná řekl po té soutěži Vodafone, nápad roku. My jsme se tam bavili už předtím, ale to potom tam vstupoval investor Martin Kasa, který když si založil ty Kasa.cz, e-shop, to prodával, tak si nevím, ty pokračovní projektu, tak Martin Kasa to vstupoval a tím se taky hodně pak tam měnil, takže my jsme třeba, to bylo v září, tak také roky to jako změnění a až to s tím nic bude. No, to je ono. Je tam externí člověk na programování. Některé kapacity jsem využil právě před Martina, jiný projekt lidí, který mu něco dělají, tak jsme s nimi něco jakoby, ale nicméně subkontraktoři, nejsou to lidi, kteří by tam v tom byli zapojení až takhle. Martin je tam zapojený, jasně, že to má víc, takže to vypadá, že se tomu věnuje denně. A je tam člověk, který je také, že jsme na Evropě přes ten hub, a to je velice schopný, takový bystrý mozek, který má na starosti a hodně pomáhá s business developmentem, je to člověk, který, jak jsem říkal, jsou důležitý kontakty a zkušenosti, tak to je co má hodně, tak díky němu se dostáváme do spousty zemých schůzek. Takže ten, zatím to není nikdy oficiálně, ale když to řeknu, tak on už mě to bude tahat. Je tam bude mít nějaký podíl. Takže je to víceméně úplně na full time, a nevím, tak to jsem sám. A pak takhle takový napojení jako je okruh jako různých lidí, kteří se s tím nějak odměvají. Jste někdo vzadu, já jsem to přeskočil, že? Část, zase někdy trochu ty příjmy, jsou produkty online a offline. Některé ty produkty se srovnávají, jestli jsem říkal, energie, ale zde tak tam může dnes zadat, a dneska jsem pustil poptávku na hypotéku. Někdo řekne, já mám hypotéku a chci, aby se někdo podíval na tu smlouvu a řekne, jestli mám dobře, protože se mi blíží ta doba fixace, konce, a chci co řešit hypotéku. Tak máme nějaký poradce, ale jsou jich, zatím nejsme nespojení, a musím říct, že záměrně, a někdy to jako nějaký negativní kontext. Vznik řádu těch velkých firm pandemických, protože jsou moc velký prostě na to, co my dneska potřebujeme. Takže jsme spíš ve spojení s menšíma poradcema, který jsou i mimochodem různě třeba nějak jako mediálně známý a působí právě těch asociacích, jsou členové etické komise, výrobní asociace a máme na starosti investice v té. Že jsou takový lidi, kteří myslím, že morálně a eticky a profesně jsou obrovský novější a jsme jako rádi, že jsme spolupracovali, jak jsem říkal, těch potávek třeba není tolik, ale zatím to není tak, že by jsme z toho potřebovali nějak do potávky, když se soustředíme na tu funkcionalitu.
ale když my máme, tak ty lidi do jednoho, když jsme byli jako referenci, že ty člověci, že zjišťujeme, co se jako dělo, tak jsme byli spokojení a když jsme tam zavřeli a některý jo, tak, tak řeknou, jo, byl to velmi dobrý, špatný. To je špatný řekl, co chci mít. Chce nějaký dostaný? No. Kolik to má zregistrovaných uživatelů, ty to používají a jaký je třeba nejslyšší příjemnost? No, těch uživatelů registrovaných je kolem 3,5 tisíce, což na to, že dělám ten jako nulový marketing, tak, tak to je špatný. No, to je víc. Těch jsme použili pravidelně, opravdu, když tam zůstanou, tak to jsou stovky. To není, to není 3,5 tisíce, to není jako pravidelně, ale zhruba třeba 40% nahrává data. Takže nás ví, a z nich 40%, jak jsme říkali, nahraje své data. A pak to je souvisí, jak jsem říkal, s tím, s tím to jsem posunul, je hodně ta jednoduchost, taková ta víc intuitivnost, jako, jako ať už se to nemusím starat, ale to samo něco dělat, tak, tak to si myslím, že to zvýší tady konverzi. A jak přibývají, to je těžký, těžko říct. Přibývají sami o sobě pořád, kontinuálně, v nějakým malém měřítku, ale když dojde k nějakým, jak jsem třeba říkal, ty články z novin, nebo nějakým, asi největší trhák, jaký byl článek na Finance i dnes, že to bude online, tak je to hned věc, pro klipu nemusím to pamatovat, nikdo se snažil. Tak, tak takovýhle věc to pak si dokážou vystřelit třeba 3 tisíce reklam za 3 dny, nějaký článek určitě taky. Tak, teď se ještě dotknu tématu finanční gramotnosti, protože možná financí, a to od začátku se jako za to nestydíme, má být normální profitabilní výdělečný projekt, jako myšlení jako ziskově, když jsme měli to v filantropie, ale zároveň jsme se jako rozhodovali dělat něco v oblasti, která třeba není úplně, dobrá, není úplně na výši, ale dá se v ní hodně zlepšovat. Tak jestli čímkoliv trochu přispějeme k nějaké gramotnosti u nás, tak to je jako, jako náš boční cíl. Ano, chceme v tom něco dělat a působit. Takže něco děláme, to, to tak je. Jsme třeba partnerem sekce finanční gramotnosti na Světu bankovní poplatky.com, který je takový známější. Jsme hodili tohle finanční produkty v rámci Svaté koruny, tak nás soutěž, když se každoročně hodnotí a vyhodnocují finanční produkty. Spolupracujeme s dvěma združeníma, ICSM tady provozuje besedu rodinných financí a rozumění penězů. Přesně se konferencí tady v tom oblasti, kde na listopadu bude finanční vzdělávání dospělých. Takže když to jde, a to jsou vlastně věci, které by nám primárně něco přinášely, ale zároveň nebereme jako nějaký břemeno, který bychom dělali jenom proto, že prostě chceme, chceme, jak říkám, to vidíme jako, takže slušně, je to problém, ale trošku problém. Tak a jaká je s tom situace, co se děje? Co je vidět hodně, tak je regulace, už státní nebo Evropská unie. A ta regulace vesměs, aniž bych na to byl ten jasný poslal nějaký odborník, tak se jako laickým okem stíhám sledovat, tak je strašně technická, taková byrokratická, tak to bude efektivní ve smyslu. Máte předepsaný, jak velká hvězdička, nebo se nemusí být na plakátu, něco jak na kávice cigaret, kolik procent musí to dělat, to doporučení, si to hodnou někoho použít, nejsem si úplně jistý. To samé tyhle ty opatření, jo. Asi jsou dobrý, když to věříš nejsou, ale často jsou prostě zbytečně moc míře technický. A co s tím souvisí, ten druhý bod. Když je hodně těchto těch opatření a hodně pravidel a hodně vyhlášek a zákonů, tak obecně lidi mají větší tendenci k tomu, že si myslí, že jako hodně někdo je, se postará, že na ní mají nějaká, mám spoustu zákonů, toho by se nemohlo stát, že to by někdo musel se tím nasloužil. A tohle obecně teda snímá povědnost lidí, že vlastně jako říkají, jako to podepíšu, to není tam, že podvod, že to jsou zákony dneska, tak, tak tohle trošku si myslím, že je velký problém, že lidi se spolíhají na to, že se na ně jako někdo vlastně stará, někdo jim dohlíží na to, aby někdo nepodvěl, to se bohužel moc tak neděje. A s tím souvisí celé ty pokuty, vlastně měsíc zpátky hned, viděl nějakou reportáž o několik firm, který z Brna, který se prokázalo regulérně podvod ve smyslu uvedli jiný úrok, když potom po těch lidech chtěli. Něco tam lhali, takže to byli se nakázali. Cenili infolinku, kam jste volali, jako žádost o úvěr, což ten tam nějak vám ho dají. A ta linka stála 90 Kč za minutu, takže někdo tam volal pro půjčku za 2000, provolal 3, protože se nedostal. A nebylo to uvedený, jo, ale kdyby to bylo uvedené, tak asi s tím, když jsou svobodně užovat, tak chtějí. A
s tím souvisí ty pokuty. Nejdražší pokuta, kterou dostal ten subjekt, který jsme tady v Čumáren dělal, ty dnes někdo z vás kolikovala pokuta z tomu subjektu, to nejvyšší? 100 000. Tady. Říkal jste 150, přesně 150 tisíc. Nebylo to 150 tisíc, opravdu. A to si myslím, že možná jako plat někoho z těch lidí, kteří tam dělají, jo, ten poklad do pokuta. A ani nevím, jestli měsíčně nebo kratší. Těžko říct, můj názor je, že to mělo být mít těch pravidel, mít těch všech regulací, těch vyhlášek. A to přísně z dnové trestaní, pokud se nedodrží. Jestli ta pokuta bude 5 milionů nebo 10 milionů, tak jsem si jistý, že ten subjekt se hodně dobře rozmyslí, jestli to udělá nebo ne. Třeba nějaký na hranici jako nějakých existenčních, možná 10 málo, nebo tak zase aby to nepustil někoho, že se zapomene dát nové informace a asi chod, to asi ne. Ale dá se tohoto se dokázat, to jednání je docela zřejmé, tak pokud to 150 tisíc, si to můžu tvrdit, že ta firma se tak rozhoduje, že si prostě řekne dobře, že to nás může tam asi reklama nás stojí víc než ta pokuta. No. Takže to s tím, že to udělal, nejhorší to se může stát úplně 150. Ne. Tak a finanční lobby silná, je bych nerad trhal nějaký, který házel hnuji na velký finanční domy a bankovní i nebankovní. Pravdou je, že mají obrovskou sílu. To žádná. A pravdou je, že samozřejmě ovlivňují tak, jak to právě prostě vypadá. Takže nebo takhle jinak, já se ptám, jo. Když jste byli vy velká banka a chtěli byste, protože všechny banky dělají ten gramatnost, ale na deklaru to ti dělali a jako záleží na to, že se ještě rádi a hodně dělají. Když byste byli velká banka, dá se ta finanční gramotnost zlepšit nebo pomocí třeba nějaký nějakých hrama a vydávání na slovníků, pojmů a věcí, které přijme asi tak 3% lidí čtou. Je to už nuda? Jestli někdo klidně na se nedrží nějak, dělá se to klidně, ne? Takže kdybyste byli taková ta banka nebo ústav, není jednodušší udělat třeba ty produkty mnohem jednodušší, ceník jednodušší, kratší, nebo ještě jedna otázka. Kdybych byl banka, chci, aby ty lidi rozuměli dobře všem svým jako produktům a všem tomu, jak to funguje. Myslím si, že ne. A to nemyslím jako úplně zle, abych na ně popisoval jako lacině, jo. Samozřejmě dělají, co můžou a tak. Ale je to taková trochu schizofrenie v tom, jak říkáme, ano, my se vtáváme o finanční gramotnost, ale je strašně nám položí žaludku a zbazí nás to, co se děje. A na druhou stranu, co s tím děláme, že uděláme to na finanční gramotnost, že nějaká reflektivní skupina a plánuje, jestli koncert, jo. Když jsme dělali, tak to je vás. Tak, co si myslím, že by řešilo víc finanční gramotnost, je selský rozum. První věc, když se dotýkám hodně půjček, kolik zaplatím. Já jsem měl studii, to jsem měl legrat zbytko. 50% lidí, ne celý bylo asi 42, skoro polovina lidí, když si půjčuje peníze, tak neví, kolik to platí. Oni ví, že to bude na 20 měsíců a každý měsíc platím 18 a nevím, že zaplatím 36 tisíc na konci a půjčuji si 15. Tedy polovina lidí tohle neví. A to není, to se nedá zákonama, to není o výuce na základní škole finanční gramotnosti. Tohle je, já nevím, jako když si něco koupit, tak mě zajímá, kolik to stojí, že jo? A tady prostě po hledí se nezajímá. A to reálně by to je, jo? Nevím, jak se tohle to bavit. Ale myslím si, že to je souvislý. Když bude prostě fungovat obyčejný selský rozum, tak to udělá víc, než spousta odnášek. A jak to udělat, aby fungovalo, to nevím. Jedna z těch věcí může být, nepodepisovat věci a smlouvy na chodníku, před obchodákem, na zastávce, na chodbě, když někdo zaplepe náhodou, je okolo, něco nebo něco. To je asi úplně dobrý způsob. Jo. A přesto to řada lidí dělá, přesto řada lidí podepisuje různý smlouvy. Strašně výhodný, že jo? Spousta smlouv je obrovský výhodný, protože když si jde prostě dneska, tak vám uteče strašná příležitost. 99,9 je, že vám neuteče, ale že se necháte napálit. A to jedna desetina, prostě bych asi riskuji, že mi teda uteče příležitost snů. Ale nevydělám na těch prostě balíků, že jsem za to nebyl tohle. Číst podmínky taky. A tady jsme tam, když jsou jejich 18 ránek a jsou písmen, který ani nevidím, tak
upřímně taky moc nečtu. Ale u něčeho, nebo takhle, nečtu, když jsem si jistý nějakým jiným důvodem. A to může být, jak to mám dál, poradit se buď s odborníky, anebo s někým třeba v okolí. Vůbec porovnávat nabídky, jo. Tady si myslím, že ta rola státu funguje dobře a že to je ta rola, kterou by měl dělat. Ať jsou poradny, ať jsou call centra, infolinky, ať jsou lidi, kteří, když se nevím rady zničit, tak si můžu zeptat a oni mi řeknou, tahle ta smlouva prostě má takové rizika, nebo mi říkat, že smlouva zavřít nebo ne, tady s tím vyvoláme často. Ale ať mi řeknou, a to si myslím, že funguje, takže lidi to spíš nevyužívají tohleto zrovna ta role státu, kterou si myslím, že dá dobře a ty všechny arbitři a takže fungují. Kromě těch pokud, dobře. No a potom zajímat se, kde je ta druhá strana, protože to s tím souvisí, když si na zastávce internetu letá tady půjčka, tamhle půjčka, rychlá půjčka, povteřený půjčka, přivezu peníze, nechci nic, nezajímá mě, jestli máte plat, no nebo že, jako, kdo mi půjčí peníze, bezúročně, dovezem je domů, když ho neznám, jen tak jako, že jich má nemá hodně. Přesto jsou lidi, kteří prostě s to trhnou za vole a vlastně když ta linka není placená, tak neprovářejí tolik peněz, ale vlastně si půjčejí od někoho takového. Přitom, když jdete kupovat kolo nebo jakýkoliv bračku, předmět, tak objedete prostě důkali důvěř, ještě do chodní se vůbec nějaký vybere, srovná se to třeba na internetu a pak se ještě podle nic nesou sukrou. A u peněz, na to, jak se jako peníze promítají vlastně do všeho, co a to si zkusím někdy s vámi uvědomit, kolikrát denně se vám to promítne, jako kolik to stojí, nebo řešíte, jestli tam jíte moje na západě toho, kolik to stojí, jestli se koupíte moje strašně často. Tak vlastně je moc se mi nestáváme, no. Necháme to potom, nevím, jak to říct, ale staráme se prostě spoustu blbostí, aniž bychom řešili ty podstatnější věci. A tohle to zrovna, jestli si od někoho půjčuju, kdo nemá web, anebo na koho dneska se dá nejskoro všechno na internetu. Že když si najdete reference nějakou službu, buď tam nebude, což je taky samozřejmě něco říká, anebo tam bude, a jestli je negativní, tak mě na mě, no, jestli se rozhodnu, jak můžu někdo tvý řekl, tak ho hovorí. A třeba mají pozitivní, a tím pádem zase vím, že ta firma je dobrá, to je, proč ne? Tam hledu další z těch citátů. Jo, počkejte. Jo, a to ještě. Bohužel, a teď to funguje, ta cílovka, ty lidi, kteří tohleto nejčastěji využívají, a to si myslím, že to je to nejzbudnější, je většinou nějakým způsobem zranitelná, že buď jste v nějakém časovém presu, nebo nějaký finanční situaci, nebo rodinný špatné situaci, a to všechno pomezuje potom to, že si jasně nechodíte, vytyčí podmínky a nevím, surfujete na internetu různýma nabídkama, to tomu nehledáte, často to musíte řešit velice rychle a to je to, proč si myslím, že i ten důvod, proč by ty pokuty měly být, nesem na to nejvyšší, protože někdo fakt zneužívá toho, že prostě buď, a nebo někdo, a teď si to jako říct době, ale někdo fakt se ani neumí, prostě neumí si, často ty produkty jsou popsaný tak jako ne, tak odborně, že bych nějaký informace, to nevím, vlastně, co to je. Tak o to více ptát a o to více spolíhat i na názory jiných lidí a vůbec se to referenci toho, kde třeba s tím má zkušenost. No ale, tak to určitě nějak negativně, no. Kdo má peníze, koupí si auto, kdo nemá, zemře jinak. Ne, jsem nějaký ty stavy, ale jsem tohle vlastně líbilo. Ono to opravdu ve finále ty peníze nejsou až tak jako jasně potřebujete na Island a všechny možné věci, je dobrý mít, ale myslím si, že to je to, co by se měl za tím každý hnát a měl by to jako jediný měřítko kritérium toho, co dělat, tak kolik to bude peněz. Myslím, že není, protože v finále to automáte nebo ne. Tak a nějaký krátký shrnutí, jo. Znova adoru. Jezděte do zahraničí, studovat, pracovat, dovolená, cokoliv, a hlavně se dívejte kolem sebe. Já si myslím, že je obrovská část a obrovská množství inspirace a názorů a myslím, že to až jako nevím, že se to dělám pošlu. Jo? Je to těžší, jestli se to může moc těžší. Takže jezděte a dívejte se a ptejte se a lidi pozorujte, strašně zajímavé, co dělají, jak se chovají, co myslejí. A to může to být zahraničí jako 200 km to je jedno, na radic. Nemusí být žádná Afrika, kde jste viděli úplně jiný způsob uvažování. Jo, jestli máte chuť podnikat, tak proto jděte.
myslím si, že to stojí za to vyzkoušet. Možná se nabijete, nevím, možná nějaký, já to ještě nevím. Ale myslím si, že to stojí za to do toho jít a zkusit to. Na druhou stranu, pokud vás to nějak jako neláká, tak se na to vykašlete. A to mám to zní době, jo? Tak jako hodně primitivní. Ale to taky je, spousta lidí dělá věci, protože dělá někdo jiný, jak s těma penězmi na začátku, aby se zapíčil někomu, koho neznají. Takže pokud vás baví a vy jste tady trošku zprofilovaný, že toho nějaký knihovní studio informační systémy, je to rovně hodný. Super. Mě to bude hod, chtěl bych to hned. Tím nechci říct, pozor. To je, tady jsi někdo toho měl. Ale to nebude zpětovat, baví mě knihovní. Inspirujte se a neopakujte chyby druhých. To, co vám i já tady se snažím říkat, a říkal ty lidi, kteří tady byli, asi i budou, je podle mě dobrý v tom, že si přesně spoustu věcí, když někdo udělal, třeba nefungujou, a vy jenom musíte dělat tak, abyste zjistili, že pro mě fungujou. Jo, všechno je samozřejmě individuální a něco funguje někomu a někomu ne, ale takový ty obecní toho typu, pokud nemáte projekt, který opravdu řeší nějakou potřebu, pokud nemáte lidi, kteří to baví, zajímá a mají nějaký svůj cíl, a pokud nevíte, jak to budete vydělávat, tak je velká šance, že to, možná to je nějaký hobby, jo, proč ne? Ale velká šance, že vás to nebude živit. Vlastně náhodou mluvte, pokud nějaké máte, tak se o něj dělte a s kýmkoliv, když vám třeba na první pohled přijde, že to ten člověk tomu nemá co říct, že to nesmysl, jo. Spousta lidí, 500 lidí vám může říct něco, co vás ten den obohatí víc, než že jsme tady. No. Použijte selský rozum. To si myslím, že taky na to, jak primitivně to zní, tak je to důležitá věc. V neposlední řadě, jo. Použijte možná financí. Teď bych to asi ukončil. Jenom ještě předsílám spoustu věcí, o kterých jsem mluvil, se na to možná financí chystají. Takže aby se takové přišli, ty jo, lidi mi to vůbec nedoporučuje nějaký lepší účet, to tam ještě neměl. Takže některý ty dobrý funkce, ty budou a tím spíš to sledujte, tím spíš se o to zajímejte a vám to neteče. Jo, to je všechno ode mě a můžeme klidně, jak je to časově, diskutovat nebo...